Pokoj vám, bratři, sestry, pokoj vám, vážení hosté. Jsem vděčný Pánu, že jsme se tady dnes mohli sejít a ten náš záměr, ten náš cíl toho dnešního setkání je, abychom jako církev Pána Ježíše Krista uctívali a vyvyšovali jeho jméno v našich životech. A v našem uctívání my chceme pokračovat, už jsme uctívali písněmi, uctívali jsme modlitbami, chceme pokračovat uctíváním a studiem Božího slova. My procházíme Evangelium podle Lukáše, 6. kapitolu, procházíme Evangelium Lukáše a jsme v 6. kapitole. Prosím proto, abyste si otevřeli do 6. kapitole Evangelia podle Lukáše. A dnes máme před sebou ke studiu verše 39 až 42. Budu číst tedy z Evangelia podle Lukáše z kapitoly 6 od verše 39 do verše 42 a já vás prosím z úcty k Božímu slovu, abychom ještě jednou povstali, pokud můžeme. Lukášovo Evangelium kapitola 6 od verše 39 se píše toto Boží slovo. Řekli jim také podobenství. Může slepý vést slepého? Nespadnou obaj do jámy? Učedník není nad učitele. Každý, kdo je dokonale připraven, bude jako jeho učitel. Proč hledíš na třísku v oku svého bratra, avšak která mu ve svém vlastním oku si nevšímáš? Jak můžeš říkat svému bratru, bratře, dovol, ať výjmu třísku, která je ve tvém oku, a která ve vlastním oku nevidíš? Pokrytče. Nejprve výjmi trám ze svého oka a pak jasně uvidíš, jak výjmout třísku, která je v oku tvého bratra. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš nebeský Otče, Králi a Pane, děkujeme ti za tu výsadu být tady. Děkujeme ti za tu výsadu tě moc uctívat, chválit, velebit. Prosíme tě, Pane, ať nikdo z nás neodejde nezměněn toho dnešního dne. Prosíme tě, Pane, ať každý z nás se ujistí o tom, zda následuje tebe, či ne. A pokud ne, tak tě prosím za každého jednoho člověka, který tady je a nezná tě. Prosím tě, Pane, za to, aby ses jim dával poznat jako Krahal, Pán a Mesiáš. Amen. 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 Můžete se posadit, bratři a sestry. My rozumíme a chápeme, že kontext určuje význam textu, že? A náš kontext je, že Pán Ježíš mluví ke svým učedníkům. Že rozumíme a chápeme a pamatujeme na to, že tam byl veliký zástup, kdy Pán Ježíš ustanovil 12 apoštolů a schází na předhůří té hory, kde je ustanovil. A tam čeká obrovský zástup. A on je všechny uzdravuje a tím ukazuje svoje milosrdenství. Ale pak se otáčí a mluví ke svým učedníkům. A ty slova, která zde máme v tom našem kontextu od 17. do 49. verše 6. kapitoly Lukáše, mluví právě o tom, co Pán Ježíš říká a učí. A otázka, kterou klade před učeníky, je, co to znamená být Kristovým učeníkem. Co to znamená následovat ho. A jak to vypadá v životě takového člověka. A to, proč Pán Ježíš klade tyto otázky, proč říká ty věci, je, aby ujistil ty, kteří ho následují a ty, kteří si říkají jeho učeníci, zda jimi opravdu jsou. A to je otázka, na kterou se chceme ptát i dnes, bratři a sestry. Chceme se ujistit i dnes, zda jsme opravdu Kristovými učeníky. A to je otázka, která by neustále měla rezonovat v našem srdci. Když čteme Boží slovo. Protože to je nebo spíš odpověď na tuto otázku rozhoduje o naší věčnosti. Jsme skutečně Kristovými učeníky? Dávejme dobrý pozor na náš text, aby nikdo z nás neodešel bez odpovědi na tuto otázku toho dnešního dne. Ten hlavní význam toho textu je jednoduchý. Kristovi
učedníci následují Krista. To není těžké, že? Kristovi učedníci následují Krista. Pojďme do toho našeho textu. My uvidíme dnes tři body. Budeme se ptát otázku, kdo je vedoucí, nebo kdo nás vede, kdo je učitel, kdo nás učí, a kdo je soudce. Pojďme k tomu prvnímu bodu. Kdo je vedoucí, kdo nás vede? Ve verši 39 máme napsáno toto. Řekl jim podobenství. Po tom vyučování, které máme od 20. verše do 38. verše, Pán Ježíš mění styl, ale nemění téma. Chce, aby opravdu ti, kteří ho poslouchají, ti, kteří si říkají jeho učedníci, opravdu mohli být ujištěni, nebo aby jim to bylo vyvráceno, zda jsou opravdu jeho učedníci. A tak v těch následujících verších od verše 39 do verše 49 mluví v podobenstvích, konkrétně ve třech podobenstvích. A my se dnes podíváme na první z nich. Ježíš se rozhoduje začít mluvit v podobenstvích z určitého důvodu. Podobenství totiž měly za cíl dvě věci, bratři a sestry. Co si myslíte, že bylo účelem podobenství? Za prvé, to bylo přiblížit pravdu o spasení tak, aby lidé, kteří ji slyší a věří v Pána Ježíše Krista, pochopili lépe, co to znamená být spasen. Ježíš používá v podobenstvích různá přirovnání z běžného života, aby přiblížil, co to znamená být spasen. A každé podobenství v tom naprostém jádru je o spasení člověka. Ale také to mělo druhý význam, bratři a sestry. Pro ty, kteří byli mimo, kteří nebyli ve víře, podobenství byly nesrozumitelné, nesouvisející myšlenky, která nedávaly smysl. Jak se píše v Matouši 13:13-15. Proto k ním mluvím v podobenstvích, protože hledíce neuvidí a naslouchajíce neuslyší, ani nechápou. Naplňuje se na nich Izajášovo proroctví, které říká, v skutku budete slyšet a jistě nepochopíte. Budete ustavičně hledět a určitě neuvidíte, neboť srdce tohoto lidu stučnil. Ušima začali slyšet ztěžka a své oči zavřeli, aby očima neuviděli a ušima neuslyšeli, srdcem nepochopili a neobrátili se. A já je neuzdravil. A tak když Pán Ježíš mluví k podobenstvím, mluví k oběma skupinám, že? Mluví k těm, kteří věří, aby rozuměli lépe, a mluví k těm, kteří nevěří, aby jim to bylo zatajeno. Aby nepochopili. A to pochopení pro podobenství se tady stalo, bratři a sestry, takovým znakem toho, zda patříme Kristu. A tak pokud čteme podobenství, tak musíme pochopit, o čem jsou, že? Protože podobenství ve své podstatě ukazují, zda patříme nebo nepatříme Kristu. Zda jsme jeho učedníci. A tak, jak už jsem řekl, Ježíš mluví od toho verše 39 do toho verše 49 tři podobenství, které dohromady i každé zvlášť ukazují pravdu, kterou musíme jako Kristovi učedníci znát a kteří nám vykreslují, co to znamená být jeho učedníkem. Pojďme na to první. Mimochodem, ty verše 39 až 42 jsou jedno podobenství, nejsou tři. Tak jak by se to mohlo zdát z toho čtení. Může slepý vést slepého? Nepadnou oba do jámy?
Slepota, bratři a sestry, je vážný, nebezpečný stav, který vám neumožňuje fungovat a chovat se a žít normálním způsobem. Protože část vašeho těla nefunguje tak, jak má. Nemůžete vidět nebezpečí, které je kolem vás, nemůžete vidět věci, které jsou před vámi, a proto na ně nemůžete správně reagovat. Slepota ovlivňuje každou část našeho života. V naší době, v 21. století, být slepý znamená vážnou situaci. Ale v Ježíšově době šlo prakticky, abych to nepřeháněl, o život každý den. Dnes máme vodící psy, semafory, které mají zvukové značení, počítače, které na nás mluví, elektronika, která řídí a může řídit a ovládat každou chvíli našeho života tak, aby ta slepota, kterou máme, byla snesitelnější. Ale v Ježíšově době, bratři a sestry, byl slepý člověk člověkem naprosto závislým. Závislým na jiném člověku, že? Ten, který byl slepý, musel důvěřovat se svým životem každý den tomu, kdo ho vodil, tomu, kdo ho krmil, tomu, kdo ho oblékal, tomu, kdo se o něj staral. A pokud tu důvěru v něj neměl, tak zemřel na ulici. Protože pokud se o něj nikdo nepostaral, bylo téměř 100% jistota, že zemře. Ale co když ten, bratři a sestry, a zkuste si představit hrůznost té situace, co když ten, který se o vás má starat, který vás má vodit, který vás má přivádět k vodě, k jídlu, který se o vás má starat, je také slepý? Víte, mám pro vás takovou otázku. Co bylo největším nebezpečím pro slepého člověka v době Pána Ježíše Krista v Izraeli? Co bylo největším nebezpečím jeho života? Byly to cisterny. Cisterny, které měly zachytávat dešťovou vodu, byly vyhloubeny v zemi. A to ten cíl byl, aby když přijde déšť, tak aby měl kde zůstat. Aby neodecházel z té země, že? Ale ve chvíli, kdy tam déšť nebyl, v těch cisternách bylo bláto. A to bláto, když člověk do ní spadl do té cisterny, způsobilo, že se začal topit, stahovalo ho ke dnu. A bylo téměř nemožné se z takové cisterny dostat bez pomoci druhých lidí. A my to vidíme v některých případech Starého zákona, když jednoho z proroků hodili do cisterny, že? Co si myslíte, že mohl udělat člověk, který byl slepý a spadl tam? Vůbec nic. Představte si člověka, který měl vést slepého do bezpečí a přivedl ho na místo, které ukončilo jeho život. A tak ten obraz, který dává Pán Ježíš před své učeníky, je ta otázka, kterou dává, je, koho následuješ. Jsi si jistý, že ten, kterého následuješ, není slepý? Ten, kterému svěřuješ svůj život k tomu, aby tě dovedl do života, není slepý? Protože pokud ano, pak si vlastně zahodil svůj život. A tak ta otázka, kterou klade Ježíš před své učedníky, je otázkou života a smrti, bratři a sestry.
A to, co platí fyzicky, o to víc platí duchovně, že? Slepota je používána ve Starém zákoně, stejně jako v Novém zákoně, pro popis lidí, kteří neznají duchovní pravdy. Kteří neznají Boha, ač se možná za ní prohlašují jako zbožní. Kterým chybí duchovní vnímání. To vidíme v Izajáši 43. kapitole, 44. kapitole, ve Skutcích 20. kapitole a v 2. Korinským 4. kapitole například. A Ježíš stejná slova používá o farizeích, kteří kritizovali učedníky za to, že jedli neumytýma rukama. Pamatujete na ten příběh? V Matouši 15. Když učedníci jí neumytýma rukama, tak přichází farizové a kritizují je před Pánem Ježíšem Kristem. Protože porušují tradici otců. A Ježíš jim odpovídá, když mluví ke svým učedníkům, nechte je. Slepí jsou vůdci slepých. Jestliže slepý vede slepého, oba spadnou do jámy. Jinými slovy, oba pozbydou svůj život. Jak vás někdo může vést k životu, když sám život nemá? Proto pravý učedník Krista, teďka poslouchejte velice pozorně, bratři a sestry, proto pravý učedník Pána Ježíše Krista nenásleduje člověka. To slovo není o tom, najděte si nějakého dobrého člověka, který má oči a může vás vést. Ne. Vy nemůžete následovat člověka, abyste získali věčný život, protože žádný člověk vám věčný život zajistit nemůže. Protože je stejně slepý jako vy. Stejně hříšný jako vy. Proto žádný člověk není ten, koho máme následovat, že? Žádný učitel není ten, koho máme přijímat. Ve svém životě máme spoléhat jedině na Krista a na jeho slovo, které nás vede, abychom byli jeho učedníci. Jan 8:12 říká, Ježíš k ním opět promluvil, Ježíš mluví znovu ke svým učedníkům a říká, já jsem světlo světa. Kdo mne následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. A tak, bratři a sestry, otázka je, ta první otázka, ne tohoto kázání, ale toho bodu, je, koho následuješ. Kdo je ten, který tě vede? Protože pokud budeš následovat někoho jiného než Pána Ježíše Krista, ať je to kdokoliv, nepadneš s ním do jámy? Nepadneš s ním do pekla? Pokud budeš chtít po hříšném člověku, aby se stal tvým mesiášem, pokud budeš chtít po hříšném člověku, aby byl tvým spasitelem. Oba skončíte stejně. Pojďme k tomu druhému bodu. Kdo je učitel? Ten první bod nám tak nastolil pravděpodobně odpověď na všechny ty ostatní body, že? Je to taková otázka nedělní školky. Kdo je ten učitel? Ježíš mluví znovu ke svým učedníkům a říká, učedník není nad učitele. Každý, kdo je dokonale připraven, bude jako jeho učitel. Ježíš pokračuje a trošku mění přístup. Ne však pravdu, kterou chce zdůraznit. Ježíš opakuje ten stejný bod, který řekl až už v tom prvním bodu. Ježíšově době se znalost bratři a sestry předávala ústně, že? Předávala se z úst do uší. Ne písemnou formou, jako to máme dnes, že? Neměli knihy, ale měli učitele. Učitele, kteří
Cestovali učitelé, kteří zůstali ve městech, na univerzitách. A když člověk chtěl být vyučován, tak doslova šel a žil s tím učitelem. A viděl a sledoval jeho způsob řeči, jeho způsob chování, jeho způsob vystupování, to, co učil, a pak se to snažil napodobovat. A tak se lidé učili. Stejně jako to bylo po tisíce let, když jste měli nějaké řemeslo, že? A pořád je to do určité míry dnes, tak jak se učíte řemeslo? Tím, že opakujete to, co vidíte. A stejně to bylo s učiteli prvního století. Učitelé proto, že byli autoritativní, měli mnoho následovníků často. A člověk, který chtěl být od nich vyučen, opravdu žil a napodoboval jejich způsob života. A to, co Pán Ježíš zdůrazňuje v tomto bodu, je, bratři a sestry, že učitel, kterého následujete, který formuje váš život, kterého napodobujete, nemůže předat to, co sám nemá. To není těžké, že? Učitel, řekněme, použijeme ten hrozný případ matematiky. Učitel, který nezná zlomky, vás je nemůže naučit. Učitel, který nezná dějepis, vás ho nemůže naučit. A proto, pokud jste učedníkem nějakého učitele, tak toho, co dosáhnete, když budete dokonale připraveni od toho daného učitele, je pouze to, co ten učitel zná. Ale nikdy ne víc. Když tedy následujete slepého učitele, který nezná Boha, který je stejně hříšný, co si myslíte, že se o Bohu naučíte? Co si myslíte, že o Bohu zjistíte? Je zřejmé a pochopitelné, že žádný učitel nemůže naučit to, co sám nezná. Otázka možná ale není v tom, zda nás někdo dokáže naučit určité věci, ale spíš o tom, co nás učí. Matouš 10, 24 až 25 to vysvětluje takto. Učedník není nad učitele, ani otrok nad svého pána. Stačí, aby učedník byl jako jeho učitel a otrok jako jeho pán. Jestliže hospodáře nazvali Belzebubem, tím spíše jeho čeleď. A znovu Pán Ježíš klade tu jednoduchou otázku. Pokud následujete hříšného člověka, jak se od něj chcete naučit dokonalosti? Jak se chcete naučit něco, co sám nezná? Jak se chcete naučit něco o dokonalém Bohu od hříšného stvoření? A Ježíš používá farizeje jako ten nejlepší příklad, že? Tak jak už jsme to viděli i dnes v Lukáši 18. Jestli si se pamatujete, když Pán Ježíš mluví k farizeům ve 23. kapitole Matoušova evangelia, kde jim ukazuje, že oni udělají naprosto všechno. Projdou zemí a nebem, aby získali jednoho proselitu. Aby získali jednoho člověka, který se obrátí na židovskou víru. Udělají úplně cokoliv, aby takového člověka získali, říká Pán Ježíš v Matouši 23. kapitole. A v 15. verši dodává, co s ním udělají ve chvíli, kdy ho získají. Udělají z něho syna Gehenny, syna pekla, který je dvakrát horší než oni sami. Udělají z něho pokrytce většího, než jsou oni sami. Udělají z něho pyšného člověka horšího, než jsou oni sami. A tak ho odsoudí do pekla, stejně jako sebe sama. A to se nám stane, bratři a sestry, když budeme následovat
člověka. Když budeme chtít, aby náš spasitel byl člověk. Pan Ježíš mluví ke svým učedníkům v tom zástupu těch lidí, které zrovna všechny uzdravil. A všichni to viděli. Všem přinesl požehnání. Ale to neznamená, že všichni byli jeho učedníci. Protože někteří následovali Pána Ježíše z jiných motivů. Pro jiný důvod. A my jsme o těch motivech a o těch důvodech mluvili, že? A tak ta otázka pro tebe toho dnešního rána je velice jednoduchá. Jakého učitele následuješ ty? Jsi jako korinští? Co udělal Pavel v 1. Korinským v 1. kapitole, když jim píše ten první dopis? Hned jim píše varování, že? Jaké varování píše Korinským Pavel v 1. kapitole v 11. až 13. verši? O čem tam mluví? Mluví o různých učitelích, že? Které oni následují. A kteří říkají, já jsem Pavlův, já jsem Apolův, já jsem Petrův, já jsem Kristův. A Pavel se jim vysmívá doslova. A mám docela chuť za 3-4 roky, až dojedeme Lukáše, začít dělat korinské, ale uvidíme, jak to bude. Protože Pavel říká, je jenom jeden pán. Je jenom jeden, který za vás byl ukřižován. A Pavel to nebyl. Tím, který je ten učitel, tím, který je ten, kdo se za vás obětoval, je Kristus. Proč tedy následuješ jiného učitele? Matouš 23:8 říká, když Pán Ježíš mluví ke svým učedníkům, říká jim, vy se však nenechte nazývat rabi, učiteli. Jediný je váš učitel. Vy všichni jste bratři. Bratři a sestry, my jsme bratři a sestry, že? Já nad vámi nemám žádnou autoritu. Jeden nad sebou nemáme žádnou autoritu. Jediná autorita je tady písmo. A jediný možnost, jak mluvit do životů bratrů a sester, je tak, jak se držíme písma. My nenásledujeme lidi a nechceme následovat lidi, protože lidi nás zavedou do pekla. A pokud jsme příklady pro někoho, bratři a sestry, tak si musíme velice dobře ve vlastních srdcích ujistit, že děláme to, co dělal Pavel v 1. Korinským, kdy na konci 10. a začátkem 11. kapitoly říká, napodobujte mě, jak? Jako já napodobuji Krista. A tak, bratři a sestry, pokud chceme, aby nás někdo napodoboval, tak my prvně musíme napodobovat Krista. Pokud chceme učit, tak o kom chceme učit? Když neznáme Krista. Učedník není nadučitel. Hříšný tě nemůže naučit svátosti. Ten, který jde do pekla, tě nemůže přivést k věčnému životu. Jediný, kdo je schopen ti dát věčný život. Jediný, kdo je schopen tě vyučit té pravé cestě, je Pán Ježíš Kristus. Takže už jsme viděli, kdo je vedoucí. Už jsme viděli, kdo je učitel. Co si myslíte, kdo je soudce? Proč hledíš na třísku v oku svého bratra? Avšak trámu ve vlastním oku si nevšímáš.
Ježíš ještě jednou zopakuje ten dnešní bod. Představte si tu situaci. Určitě jste všichni z vás nějakým způsobem pracovali se dřevem. Možná jste ho brousili, možná jste dělali další věci. A občas se stane, že ze dřeva odletí tříska. Představte si tu situaci, kdyby za vámi přišel člověk, který má takovou třísku v oku. Co ta tříska dělá v tom oku? Bolí a oslepuje. Učiní takového člověka neschopným vidět správně. A to, co říká Pán Ježíš, je, co chcete udělat s takovýmhle člověkem. A my bychom samozřejmě řekli, chceme mu pomoct, že? Nechceme, aby ten bratr trpěl. Nechceme, aby byl slepý, nechceme, aby viděl špatně, nechceme, aby ho to bolelo. A to jsou dobré věci, že? Ale jak mu chceš pomoct, když máš ve vlastním oku trán? Představte si tu směšnost té dané situace. Přijde za vámi bratr, který má v oku třísku, která ho bolí a oslepuje, a vy máte větev. Co dělá ta větev ve vašem oku? No úplně to stejné, co dělá ta tříska, že? Akorát, že je mnohem větší. Oslepuje vás. Tak si představte, jak slepý člověk vyndává třísku z oku slepého člověka. Někteří z nás jsme sestry a doktoři, tak si asi umíte představit, jaký masakr by to byl. Jestliže se ptáme, o čem je tento text, pak je to o našem hříchu, bratře a sestry. Chceme pomoct bratrovi a sestře, kteří zápasí se hříchem. Chceme mu pomoct, aby je to nebolelo, aby viděli správně realitu Krista, aby správně měli pohled určený na Krista, aby jejich životy odpovídaly tomu, co říká písmo. Ale jak to můžeme dělat? Jak to můžeme dělat, když v našem vlastním životě je hřích daleko horší? Jak můžeme pomoct bratrovi a sestře, lidem, kteří jsou v mně, k tomu, aby poznali Krista, když my sami ho neznáme? Já jsem se musel ptát, jak by něco takového vůbec mohlo existovat, že? Jak by si člověk nemohl uvědomit trám ve svém vlastním oku a dívat se jenom na třísku v oku svého bratra. Ale pak jsem si řekl, že je to něco, co vlastně děláme my všichni, že? Já nebudu chtít, abyste zvedli ruce, ale zkuste zvednout ruce ve svých hlavách, kdo z vás má tendenci zlehčovat svůj vlastní hřích a hřích druhých zvětšovat. Kdo z vás má tendenci se dívat na věc, kterou udělal někdo jiný a která není dobrá podle Božího slova, s odsuzením, ze zvětšováním daného problému a svůj vlastní problém nevidí? Přemýšlel jsem, jakým způsobem bych to mohl přirovnat. Ale je to asi stejné, jako když vidíte, že se někdo řízl do prstu. Už jste se někdy řízli do prstu? To je bolestivé, že? Já jsem se řízl mnohokrát, protože jsem nešikovný. Ale když se říznete, představte si tu bolest.
Představte si tu krev, která crčí kolem. A vy mu chcete pomoct, ale neuvědomujete si, že jste si zrovna uřízli prst. A co v tom duchovním slova smyslu? Představte si, bratři a sestry, že někdo z nás zápasí s hříchem a věřím, že všichni zápasíme s hříchem. Jak takovému člověku máme pomoct? Ježíš pokračuje a za chvíli nám to ukáže. Jak můžeš říkat svému bratru, bratře, dovol, ať výjmu třísku, která je ve tvém oku, a trám ve svém vlastním oku nevidíš? Jistě si pamatujete, a já to opakuji znovu a znovu a znovu, které je nejvíc zapomínající stvoření, které Bůh stvořil. Je to člověk. A Ježíš se ptá svých učedníků, aby zjistili, jestli jsou jeho učedníci, jak můžeš říkat, jak se můžeš dostat do situace, nejenže vidíš třísku v oku svého bratra, ale jak se můžeš dostat do situace, že k němu máš tu odvahu přijít a říct, bratře, dovol, a ti výjmu tu třísku, která oslepuje tvůj zrak, která ti zabraňuje vidět správně. Copak nevidíš trám ve svém vlastním oku? Řekněte mi, bratře a sestry, k jakým hříchům jsme slepí. K těm našim, že? Jsme slepí k těm našim hříchům. Protože je nevidíme. A nevidíme je, protože je zmenšujeme. A ten důvod, proč to děláme, o kterém jsme už dneska slyšeli, je pýcha. Pýcha našeho vlastního srdce, že? Ten můj hřích? To je malý. Já nejsem závislý na kávě. Opravdu ne. To je něco malého. Ale ta sestra, ta je závislá na čokoládě. To je problém. Vidíte to, bratři a sestry? Je to pýcha v našem životě, která působí, že náš vlastní hřích zmenšujeme a hřích ostatních nabalujeme. Protože si myslíme, tak jak už jsme to dneska slyšeli, že jsme lepší než oni. To, že náš hřích nevidíme, je důsledkem naší slepoty. Ale může Kristův učedník být pyšný? Může Kristův učedník být pyšný, bratře a sestry? No nemůže. Pokud za tebou přijde bratr, sestra a řekne, bratře, sestro, máš hřích ve svém životě, jak budete reagovat? Podívej se na svůj vlastní hřích. Podívej se na svoje děti, podívej se na svoje rodiče, podívej se na svůj dům, podívej se na svoje auto, to je jedno, na co se podívej. Hlavně se nedívej na mě. Je to to, jak reagujeme? Pak jsme pyšní. Pán Ježíš ukazuje ve 42. verši. Jak vypadá takový člověk, který takto jedná? Říká pokrytče. Slovo pokrytec vychází z řeckého hypokrites. A vy jistě víte a pamatujete si, jak jsem o tom mluvil, že? Kdo byl hypokrites ve starověku? Byl to herec. Ve starověkem v Řecku hrál jenom jeden herec. A to, jak hrál, je, že vyměňoval masky. Některá byla smutná, tak byl smutný, některá byla radostná, byl radostný. A takovému herci se říkali hypokrites. A to je přesně takový člověk, který říká svému bratru, bratře, dovol,
ať vyjmu třísku a trám ve svém vlastním oku nevidí. Takový člověk předstírá, poslouchejte pozorně, předstírá, že ho hřích popuzuje a uráží, když ho vidí na druhých. Ale hřích ho neuráží a nepopuzuje, když ho vidím v sobě. Takový člověk je pyšný, ale může takový člověk být učedníkem Pána Ježíše Krista? Může učedník Pána Ježíše Krista nemít soucit? Odpověď na to, kdo je tím soudcem, který má soudit? Nejsme my, bratři a sestry. A jestli si pamatujete minulý týden, když jsme právě tento text probírali. Nejsme to my, kteří soudí. A nemáme soudit podle vlastních představ, vlastních principů, vlastního vnímání, ale ten soud, který je nám dán nad hříchem, vychází z té autority, kterou máme a kterou musíme aplikovat hlavně do vlastních životů. A tak tím odpovědí na to, kdo je tím soudcem, je Pán Ježíš a jeho standard. Znamená to tedy, že nemáme právo jít za bratrem a sestrou a mluvit o hříchu v jejich životě, protože bychom byli pokrytci? Ne. Ten text pokračuje, a už budeme končit, a říká, vyjmi nejprve trám ze svého oka. A pak jasně uvidíš, jak vyjmout třísku, která je v oku tvého bratra. Pán Ježíš neříká, že se nemáme zabývat hříchy bratrů a sester. Nebo že je nemáme hřešit. Nebo že máme všechny přijmout. To bychom totiž byli, bratři a sestry, co bychom byli? Pokrytci. Že? Pokud přeonačíme hřích druhých, tak jsme pokrytci z jedné strany a pokud ho zastíráme, tak jsme pokrytci z druhé strany. Dáváme si jednu masku nebo druhou masku. Ale to není způsob, kterým má jednat Kristův učedník. Kristův učedník nemá jednat v píše k tomu, aby něco získal skrze to, že zakryje přestoupení a hřích proti Bohu. Ať už je to pokoj, ať už jsou to peníze, ať už je to moc, ať už je to to, že jeho někdo poslouchá. Ale Pán Ježíš říká, když se prvně podíváte na svůj vlastní život, stejně jako jsme to viděli dnes v tom zákonníku, u toho zákonníka, když se nejprve podíváte na sebe, když si uvědomíte váš hřích, když přijdete k tomu pravému soudci a budete hodnotit na základě jeho standardu vlastní život. Když pochopíte hloubku toho milosrdenství, které se vám dostalo od Pána Ježíše Krista, co to ve vás vyvolá, bratři a sestry? Pýchu? Nebo pokoru? A když pak přijdete za bratrem a sestrou s problémem a hříchem, který mají ve vlastním životě, jak za ním přijdete? No s milosrdenstvím, které se dostalo vám samým, že? A místo toho, abyste přišli a řekli, bratře, hřešíš, tak přijdete a řeknete, bratře, tvoje cesta, kterou se ubíráš, jde proti Božímu slovu a tady je to psáno. A já tě prosím, kvůli milosrdenství, které se mi dostalo, změň svoji cestu, protože cesta, kterou jdeš, je k pohrdání Pána Ježíše Krista. A budeš souzen. A tak tě prosím, změň svůj život. A tak, bratři a sestry, pojďme si to velice jednoduše shrnout. Kdo je ten vedoucí? Pán Ježíš.
Kdo je ten učitel? Pán Ježíš. A schválně? Záludná otázka. Kdo je tím soudcem? Pán Ježíš. A možná se ptáte, jak to máme aplikovat. Když jsem se zamýšlel nad aplikací toho našeho dnešního textu, který ukazuje na to, že Kristův učedník následuje jenom Krista, přišel jsem na tři aplikace. Ta první je, že nesmíme následovat člověka. Nemůžeme mít za učitele, za toho, kdo nás řídí a vede, a toho, kterého chceme v plném slově smyslu následovat, člověka. Nemůžeme mít někoho, kdo by nás měl učit o tom, jak vypadá Bůh, kromě Boha samého. Pravý učedník totiž nenásleduje člověka, ale následuje Krista. Tou druhou praktickou věcí je, jak poznáme falešné učitele. Tím, že chtějí, aby je lidi následovali. Tím, že jsou pyšní a nechají si říkat rabi. A tím, že velice rychle soudí ostatní lidi. Stejně jako jsme to viděli dnes u farizea. A přesně takové poznáme. A ta třetí, možná pro nás nejdůležitější. Nebuďme takovými lidmi. Nechtějme, aby lidé následovali nás. Nechtějme, aby lidé napodobovali nás. V tom slova smyslu, že nechceme být jejich bozy. Nechceme být jejich mesiáši. Nechceme být těmi, kteří jsou nad ostatními. Bratři a sestry, když někoho vedeme, když nás někdo následuje, následuje Krista nebo nás? To je velké nebezpečí, že my chceme být dobrými příklady. Chceme být příklady ve své rodině, chceme, aby naše děti, naše ženy, naše sbory následovali ty dobré příklady. Že? A máme hrdiny víry. Máme hrdiny víry v historii, máme hrdiny víry v současnosti, máme hrdiny víry v písmu, máme hrdiny víry po celém světě. Ale nikdy je nesmíme následovat a důvěřovat jim se svým spasením. Nikdy oni sami nesmí být ti, kdo jsou učitelé o písmu, o Bohu. Kdo jsou standardem. A nikdy oni nesmí být ti, kteří soudí náš život. Vedoucí, soudce a učitel je jedině Pán Ježíš Kristus. A tak ta zpráva toho dnešního dne je velice jednoduchá. Chceš-li poznat síly Kristův učedník, podívej se na toho, za kým jdeš. Podívej se toho, koho napodobuješ. Podívej se, jak soudíš. A poznáš, zda jsi opravdu Kristův učedník. A pokud toho dnešního dne jsi zjistil, že nenásleduješ Krista, a že tvůj učitel je nějaký člověk. A že ten soudce, kterého následuješ a kterého máš, si možná ty sám. Boží slovo tě vybízí. Čiň pokání. Jdi ke Kristu. Zavrhni ty lidi, zavrhni jejich učení, pokud se nějakým způsobem odchylují od toho, co říká písmo.
A pokud ty získáš příležitost a písmo tě k tomu volá, činit učedníky, nedělej to na základě vlastní moudrosti. Nedělej to na základě vlastní chytrosti, nedělej to na základě vlastní autority. Ale vždy jen na základě písma. Protože pokud ne, budeš dělat vlastní učedníky. A budeš vytvářet vlastní království a vlastní církev. Ale ne církev Pána Ježíše Krista. A tak naše touha je, aby jsme se ve všem podobali Kristu. Aby jsme byli jeho následovníci, aby jsme jeden druhého pozbuzovali v tom následování jeho a ne sebe. Že aby jsme ukazovali na něj. Aby jsme lidi obraceli, aby neviděli nás, ale aby viděli jej. Naše touha našeho srdce je, aby naše děti neviděli nás. Ale skrze to, jak se chováme v našem manželství, v našich vztazích, aby viděli tu změnu, kterou v nás učinil Kristus. Aby lidé, se kterými jsme, aby neříkali, jak dobří jsme lidé, ale aby viděli, jak hříšní jsme a jak velkou milost nám Kristus prokázal. Aby jednoho dne, bratři a sestry, když přijdeme před Boží soud, jsme se nemuseli stydět. A to je má touha a to je má modlitba pro každého jednoho z nás toho dnešního rána. Amen.